Zdravím vás u speciálu za 10 odběratelů na mém YouTube kanále, protože můj YouTube kanál dosáhl 10 odběratelů, za což vám chci v tuhle tu chvíli moc poděkovat. A abych udělal nějaký teda speciál, tak vám ukážu techniku, co používám. Takže jako první je tady tenhle stativ, na, které na kterém bude nejčastěji tenhle foťáček Vyset, ale k foťáku je za chviličku. Tenhle stativ byl dodaný i s dalekohledem, jak používají e, filmaři na dokumentování přírody. Ale já ho používám teda k tomuhle foťáku. No, to bylo dost ke stativu, můžeme se vrhnout na foťák. Takže foťáček, takovýhle malý, trošku starší teda, ale pořád e, slouží ne jak můj starý Nikon, na který jsem se ve svých deseti letech chtěl točit videa a když jsem mi dneska viděl, to bylo něco strašného. On no, vlastně neviděl, protože ten Nikon je rozbitý a ty videa jsem vymazal. <laughs> Takže tohle by bylo k foťáku a tady nás čeká teď ta nejdražší položka. GoPro Hero 7 Black. A k tomu byla taková dlebrašná plná 13 věcí ze soupravy na GoPro. Takže jestli chcete speciál, abych vám ukázal GoPro soupravu, tak napište do komentářů, chceme ukázat GoPro soupravu a já ji v nějakém z dalších videí představím. To bylo k tomuhle tomu informativnímu videu a u dalšího videa se s vámi loučí youtuber Mavik. Zdar!